Tak dobré odpoledne, začneme. Sekte, děkuju, jako by se stalo. Jste zavřel. Testovné, děkuju. Dneska už budeme pokračovat vlastně sice dál, ale už to bude ta mechanika. I když ze začátku to bude trošku matematika, ale tu matematiku budeme potřebovat ještě k tomu, abychom si mohli říct něco o fyzikálních veličinách. Takže začneme tak jako zdánlivě matematickou částí, ale už úzce potřebnou k mechanice. Nadpisek by byl transformace souřadnic. Ale ještě mě napadlo jedna věc, ještě nadpisek. Já vím, errata bych tady měl spíš takhle napsat, to je R. Opravy. Já vím, že jedné skupině jsem zapomněl říct, tak vypadá derivace sinu a kosinu. A vy jak se, myslím, že vám jsem to jako řekl, ale vy jak se migrujete, tak tady možná bude někdo, kdo to ještě neslyšel, tak jenom v krátkosti, já bych chtěl říct ještě ten derivace sinu, kosinu. Měli jsme tenhle ten vztah e na ix je kosinus x plus i krát sinus x, takže ten je definiční, ani ne definiční, to je prostě základní vztah, který jsem slíbil, že si spočítáme, ale když tam dosadíme místo x minus x, tak máme e na minus ix je kosinus minus x, což je kosinus x, plus i krát sinus minus x, a to je minus i krát sinus x. A když to sečteme a když to odečteme, tak dostaneme dva vztahy, jeden právě pro sinus a jeden pro kosinus. Jak říkám, omlouvám se těm, kdo jste to slyšeli, ale možná tady jsou ti, kteří ne. Takže když to sečteme, tak máme, že e na ix plus e na minus ix lomeno dvěma je kosinus x. Když to odečteme, máme e na ix minus e na minus ix lomeno dvěma i, a to je sinus x. Tak třeba když derivuju sinus, sinus x, když derivuju, je to tedy i krát e na ix plus, nebo takhle napíšeme minus, minus i krát e na minus ix lomeno dvěma i, což když ička vykrátím, máme, že to je e na ix plus e na minus ix lomeno dvěma, a to je kosinus x. Takže konec oprav a budeme pokračovat dál. Transformace souřadnic. Těch transformací existuje celá řada. Já ukážu jenom dvě, které budeme potřebovat, tři. Dvě z toho budeme potřebovat a třetí budeme potřebovat jenom dneska, pak už na ní můžeme zapomenout. Tak z těch úplně nejjednodušších je první translace anebo posunutí. Translace, posunutí. Když máme dva systémy XYZ, XYZ, to je systém nečárkovaný, s počátkem nečárkovaným, a ptáme se, jaká bude poloha v systému čárkovaném X čárkou, Y s čárkou, Z čárkou, takže tenhle ten systém bude čárkovaný, tady bude počátek čárkovaného systému, a vektor mezi počátky označíme třeba R, O, O s čárkou. Polohu v nečárkovaném vyjádříme pomocí polohového vektoru R. Já ještě napíšu druhý vektor a hned se zeptám. Polohu v čárkovaném bude vektor R s čárkou. Co byste rád? Tohle to? Ne, ne, to je I, které jsem v zápětí škrtnul. Tady to je také I hned škrtnuté. No. Já jsem to udělal tak rychle, že jsem myslel, že to je... Tady není, ale protože jsem to derivoval, tak to derivuju, tohleto celý derivuju. To znamená, je to exponenciál krát derivace vnitřku, to je exponenciál i krát
ta exponenciela. Tak, ještě, že jste se zeptali teda, no dobře. Ne, podle x. Jo, derivuju tuhle tu závorku podle x. Tohle to. Takže to je derivace, to je exponenciály zůstane stejná krát vnitřek, tady taky. Ale tady vyhodím vlastně minus i krát tu exponenciálu. Tak. Tak zpátky k translaci. R s čárkou, jestli to vidím dobře, můžu vyjádřit jako R minus R mezi počátky. Všimněte si na fyzice třeba tady na tohle v tom případě, jo. Já tady používám nějaký šipky, to jsou vektory, my to tak nějak tušíme, co to jsou vektory, ale to, co to jsou vektory, to si řekneme až za chvilku. A abych mohl říct, co jsou vektory, tak zase potřebuju to, co říkám teďka. Jo, ta fyzika si někdy strašně špatně definuje zase od základů, jako matematika. Matematika je prostě krásně definovaná od těch nejzákladnějších věcí. Té fyzice to nejde. Třeba za chvilku si budeme povídat, nebo zmíníme se, ne budeme povídat, ale zmíníme se o absolutně tuhém tělesu a to je prostě takový konstrukt, se kterým budeme počítat část semestru a pak si vlastně řekneme, že neexistuje. No, ale dobře se s ním počítá, tak vlastně ho zavede. A celá hodně věcí ve fyzice takhle funguje. No, takže teďka tady mám nějaký vektory. To, co jsem napsal v tom obdélníčku, pozor, to není jedna rovnice, to jsou tři rovnice, pokud jsme teda ve třech rozměrech. To, co jsem napsal v tom obdélníčku, je totéž, že x čárkou je x minus nějaké ROO, xová složka, y s čárkou je y minus nějaké ROO s čárkou yová složka a z s čárkou je z minus ROO s čárkou zová složka. Jo? Když máme teda nějaký šipky, vektory, tak vlastně je to zápis třech rovnic na jednou. Tohle to jsou tři rovnice. Tak tuto to budeme používat často, když se budeme ptát, jak se mění nějaké veličiny mezi různými inerciálními systémy, které se vůči sobě pohybují rovnoměrně přímočaře, posouvají se. A další, co budeme potřebovat, je transformace, které říkáme rotace nebo otočení. Kdo jste byl v pátek? Tam jsem si povídal o rotaci jako diferenciálním operátoru. Je to něco jiného. Tahle ta rotace je úplně jiná než tam ta rotace. Ono to tak trošku souvisí s otáčením. Jo? Tam ten operátor rotace nám říká, kde je zdroj nějakého vírového vektorového pole. Tahle ta rotace to je opravdu jako, že s něčím budu otáčet. Tak mějme nějaký osy, třeba rovinu x, y, tak je to jednodušší. X, y. Tady budeme mít počátek dvou systémů. O bude totožný s O s čárkou. A O s čárkou takhle otočím o nějaký úhel. X čárkou a teďka bych chtěl, aby ten úhel byl stejný jako mezi x a x čárkou, jako mezi y a y s čárkou. Doufám, že se mi to tak zhruba z dálky malinko skoro povedlo. No. O co jde v tom otočení? Mám tady nějakou polohu x, y a znám ten úhel otočení alfa, tenhle ten úhel bude taky alfa. A budu se ptát, jaký souřadnice, nebo jaký jsou ty čárkované souřadnice po tom otočení. To znamená, tady budu mít nějaké x čárkou, tady budu mít nějaké y s čárkou. Tady všude by měly být pravé úhly. Takže to, co neznám, je x čárkou, y s čárkou. Neznám. A to, co znám, takže jako funkce x, y,
Alfa. X znám, Y znám, alfa znám. Neznám X čárkou, Y čárkou. To se musím nějak zkusit vyjádřit z toho obrázku, jestli se mi to povede. Mně se to někdy povede. Ale je to takové, jako, že tam musíme hledat nějaký vztahy. A dokonce se mi asi před rokem nebo před dvěma stalo, že jsem, jak jsem měl vždycky ty dvě paralelky za sebou, že jsem na té první to se mi povedlo a na té druhé už ne. Jo. On to tak jako vypadá, že na té první se to naučím, na té druhé už to půjde, ale mně se to právě nepovedlo na té druhé. Tak uvidíme, jak se to stane dneska. Co to je x čárkou? Teda to je tahle ta vzdálenost od počátku. Jo. Když tady spustím kolmici, tady zase pravý úhel, tak x čárkou, pořád pravý úhel, x čárkou bude tahle ta vzdálenost. Vidíte, to já ji takhle označím jedna v kolečku, plus tahle ta vzdálenost. Dvě v kolečku. No, x čárkou bude jedna plus dvě. Vidíte to z obrázku. No a teďka musíme ty jedničky a tu jedničku a dvojku vyjádřit pomocí toho, co známe. To znamená pomocí souřadnice x, y a pomocí toho úhlu alfa. Co je to jednička? To je tahle vzdálenost, to je toto x původní, krát kosinus toho úhlu alfa. Jo, jednička je x krát kosinus alfa. Vidíme to všichni? Co je to tam ta dvojka nahoře? To je tahle ta vzdálenost krát sinus toho úhlu alfa. Ten alfa je zase tady. Takže dvojka je y, to je tahle ta vzdálenost pro původní kolma dolů svislá, krát sinus alfa. To znamená, x čárkou je x krát kosinus alfa plus y krát sinus alfa. Tak a teďka uvidíme, jestli se nám povede ještě y s čárkou. Y s čárkou. Tak sem spustím nějakou kolmici dolů, tady, takhle, na tu y s čárkou. A sem spustím kolmici. Tady. Tady mě vzniká takováhle úsečka, označím 3, a takováhle úsečka, označím 4. Takže y s čárkou je 3 minus 4. Ta svislá je kolik? Tady máme ten úhel alfa, tady jsou všude pravý úhly, tak tahle ta, nebo svislá, že jo, ta, na té ose y s čárkou, ta je prapůvodní y krát kosinus toho úhlu alfa. Ano? Takže trojka je y krát kosinus alfa. A co je čtyřka? Tady máme zase ten úhel alfa. Co je čtyřka? Zase je to pravoúhlý trojúhelník. Tady přepona, teda, no ano, přepona, odvěsna, odvěsna. A ta přepona je dlouhá jako původní x. No. Takže tahle ta čtyřka, to je x krát sinus toho úhlu alfa. Čtyřka je x krát sinus alfa. Máme tedy, že y s čárkou je, co nám vyšlo, minus, nebo takhle, y krát kosinus alfa minus x krát sinus alfa. Si to nakreslíte dvakrát, třikrát, tak to tam uvidíte. A já hned teďka ukážu takový frajerštější způsob, jak si to spočítat, aby jsme si nemuseli kreslit obrázky a hledat tam vztahy mezi různými velmi špatně nakreslenými úsečkami. No tak, už nám nejde tabule. Dvojka, no ale... Já to mačkám jak vsteklej a...
Můžeme to nakreslit taky, napsat, zapsat v nějakém maticovém tvaru. Bychom tady měli X čárkou, Y s čárkou, Z s čárkou, což můžeme zkrátce napsat XY, Z takhle s čárkou se často píše. Není to derivace teďka, jo? To je opravdu jako čárkovaný. Tak to můžu napsat jako součin matice kosinus alfa sinus alfa 0 minus sinus alfa kosinus alfa 0 0 0 1. Tím, že tady bude x, y, z. No, pro ty, co... neznáte ještě dobře vektorový, nebo pardon, maticový součin, tak tenhle ten objekt, to je tenhle ten řádek krát tenhle ten sloupec. To znamená x čárkou bude x krát kosinus alfa plus y krát sinus alfa plus 0 krát z. Y s čárkou bude tenhle ten, tady y s čárkou bude tenhle ten řádek krát stejný sloupec, tak ho tak kreslím ještě jednou. Je to tedy minus x krát sinus alfa plus y krát kosinus alfa plus zase 0 krát z. No a co je z s čárkou? 0 plus 0 plus z. Z s čárkou se rovná z. 0 krát x, já to tam napíšu, 0 krát x plus 0 krát y plus 1 krát z. Takže takhle to můžu napsat v maticovém tvaru. Kdybych tohle to napsal, jakože to je nějaký vektor R s čárkou I, tohle to by byla matice rotace okolo osy Z o úhel alfa. Tohle to by bylo R s čárkou, ne bez čárky, pardon, R je třeba. Tak máme zápis R s čárkou I rovná se R Z alfa I je, R je, takže takhle taky to můžeme. Všechno to znamená to též. Různý druhy zápisu, který je pro vás výhodnější, samozřejmě ten nejkratší. No a analogicky si můžete vymyslet, jak by vypadala matice rotace okolo osy X. Jak myslíte, že by mohla vypadat? No tak místo té jedničky, která je tady, tak ta jednička by byla tady, že jo? Protože x by se rovnalo x čárkou, že by se to točilo všechno kolem osy x. A ty kosiny, síny by byly pak někde tady v této části. Kdyby to bylo okolo osy y, tak jednička by byla přesně ve prostřed, tady by byly nuly, v kříži by byly nuly, kosiny, síny by byly v těch rozích. Můžete si zkusit sami. Není to tak složité. To, co chci teďka ukázat, odvodit tady tuhle tu hrůzu naprosto jednoduše a elegantně. Na to vzpomeňme na komplexní čísla. Měli jsme rovinu reálnou, osu reálnou, osu imaginární a někde tady jsme měli komplexní číslo Z popsané pomocí vzdálenosti R a nějakého úhlu Φ, takže Z je x plus i krát y, to se rovná r krát e na i fi. To jsme si říkali posledně, všichni už umíme. No a já s tím z chci povotočit o nějaký úhel, a to máme stejný, alfa, tamhle. Takže s tím z takhle otočím, r zůstane stejný, ale nové Z bude někde jinde a ten úhel alfa bude tady. Takže Z s čárkou
bude x s čárkou plus y krát y s čárkou a bude to vlastně r u otočení, to si všimneme hned na začátku, že u otočení musí délka vektoru zůstat stejná. R krát e na i fi plus alfa. No, ten úhel tam je přičtený vlastně. To znamená, že to je R krát E na I fi, R krát E na I fi krát E na I alfa, což je totéž X plus I krát Y krát E na I alfa. No a E na I alfa to známe, to je kosinus alfa plus I krát sinus alfa, tak to se rovná, já to takhle napíšu sem, aby se mi to sem vešlo, to je x plus i krát y krát kosinus alfa plus i krát sinus alfa. A teď to roznásobíme. Dostaneme tedy x krát kosinus alfa plus x krát i krát sinus alfa plus i krát y krát kosinus alfa plus i krát i, což znamená plus minus jedna krát, takže minus y krát sinus alfa. No. A máme pořád stejný rovná se, od začátku až do konce. Komplexní číslo. Komplexní čísla se rovnají, když reálná část se rovná nalevo stejný jako napravo a když se rovnají imaginární části. Takže tady je reálná část x čárkou. A co je tady reálný? Tohleto. A ryze imaginární je y s čárkou a tady imaginární je tady tenhle ten vnitřek. Kam to mám napsat? Asi s tím budu muset přejet. Tak, jaký je výsledek? Strašně jednoduše, elegantně, bez obrázku, bez hledání nějakých úseček, jsme dostali vztah mezi x čárkou se rozná čemu? X krát kosinus alfa minus y krát sinus alfa, x krát kosinus alfa minus y krát, y krát kosinus alfa a y s čárkou to bude x krát sinus alfa plus y krát kosinus alfa, takže x krát sinus alfa plus y krát kosinus alfa. Vidíte, elegantně, rychle, bez obrázků, ale opačně, co? Tady chybí sinus, že jo? Sinus alfa. Co prosím? Mně to je úplně jedno, to prostě musíte umět, ale jak to si vzpomenete, to mně je jedno. Právě, že jo, že tam vyšlo naopak znamínko. Proč? Co je na druhou stranu? Přesně tak. Je to v pořádku, oboje je v pořádku. Ale ty alfy jsou různý. My jsme předtím měli osy, se kterými jsme hýbli. Asi spíš jedu s tímhle tím. Předtím jsme měli osy, se kterými jsme hýbli a teď jsme vlastně osy nechali být a hýbli jsme s tím vektorem. Z do z čárkou. To znamená, kdyby jsme ho nechali být, jako kdyby jsme s těma osama hýbli na druhou stranu, než předtím, kdy jsme si kreslili ten obrázek o minus alfa. To znamená, to předtím odvození s tou alfou je jiný odvození s jinou alfou než tohleto. Tady je vlastně alfa minus alfa, to, co bylo předtím. A proto kosinus minus alfa zůstane stejný kosinus alfa, ale sinus minus alfa je minus sinus alfa. Tady jsme měli minus sinus minus alfa, to je plus sinus alfa. Jo? Je úplně jedno, jak si to budete pamatovat. U zkoušky nebudu chtít žádný odvození, nebojte se, ale chci, abyste pak věděli, jak vypadá rotace. Jo? Tak, a poslední, to je taková exotická,
hlavně teda v té klasické mechanice. Transformace se jmenuje inverze souřadnic. Ne, čekám dost dlouho a nic. Fakt není, to není trpělivost, to je to, že to prostě nefunguje. Tak. Inverze souřadnic. Inverze souřadnic. Kdybychom si označili nějaké takovouhle transformaci I, tak je to hrozně jednoduchý. Z x, y, z nám udělá minus x čárkou, minus y s čárkou, minus z s čárkou a naopak. Takže to, co vlastně dělá, je to, že zamění znaménko u souřadnic. Všimněte si taky, tahle ta transformace, že mění pravotočivý systém za levotočivý systém. Kdybychom tady měli x, y, takhle bylo x, y, z, tak tou inverzí dostanu z s čárkou, y s čárkou a do tabule dovnitř x čárkou. Tohle to je pravotočivý systém a tohle to je x, y levotočivý systém. No. Takže tohle to nám dělá ta inverze souřadnic, mimo jiné. Tak, to je k těm transformacím vše. A pokud jsem na nic nezapomněl, tak další kapitolka budou skaláry, vektory a tenzory. Skaláry, vektory, tenzory. Já budu tady klasifikovat jenom to, co budeme potřebovat v té mechanice. Vy se pak budete dozvídat, že existují i jiné klasifikace, aditivní, neaditivní, extenzivní, intenzivní. No, to my vůbec nebudeme potřebovat, třeba ty extenzivní, intenzivní budete potřebovat na termice, termodynamice. To jsou třeba veličiny, které třeba závisí na množství. Třeba hmotnost je extenzivní veličina, protože čím větší objem sledujete, tak tím vlastně ta hmotnost může naskakovat, skalární je to veličina, extenzivní. Pak můžete mít třeba intenzivní veličinu skalární teplotu. To je teplota, která nezávisí na množství. To znáte třeba ze zkušenosti, možná když jste sami pod peřinou, že jo, tak tam je nějaká ta teplota zhruba necelých 37 stupňů. Když tam vleze někdo další, tak tam je pořád ta teplota taky 37 stupňů, protože je intenzivní. Kdyby byla extenzivní a vlez někdo třetí pod peřinu, tak to byla smrt pak už, že jo, to už by bylo nad 100 stupňů, ale právě tak jsou, jo, ale my to v mechanice nebudeme potřebovat, tyhle ty klasifikace, takže se věnujeme opravdu tomu, co budeme potřebovat, takže ne, jsou to všechny. Co byste rád? Není. Není to vůbec důležitý. Může být, když bychom si to takhle nakreslili, x, y, z je taky pravotočivá osa. Je to úplně jedno. Soustava, ne osa. Tak. Takže začneme. Skaláry. Ty jsou nejjednodušší. Skaláry, skala z latinského, scale, anglicky, škála i česky, to znamená veličina, která je daná číslem, jenom její velikostí, hodnotou, tak to jsou třeba například, jo, příklad, třeba hmotnost, čas, teplota, tlak, ale třeba i velikost nějakého vektoru, jo, velikost vektoru je taky skalár. A teďka já ty skaláry ještě, jestli jsem to neřekl, za tou jedničkou jsem si nechal místo, takhle napíšu jako jedna A ještě, taky jako pod kapitolkou. A ono tak napíš, jako napadne, že ono by to tak mohlo být, ale není to tak vždycky, že při transformaci souřadnic je A nějaký skalár roven
tomu skaláru po transformaci souřadnice. To znamená, je invariantní vůči transformaci. No, tak to je jasný, ne? Tak jako hmotnost, že? Co by se mělo měnit. No, pak jsou ještě pseudoskaláry, takže 1A, 1B. Pseudoskalár je taková veličina, která je taky daná pouze číslem, pouze velikostí, ale při inverzi souřadnic změní znaménko. S takovou se nesetkáme první semestr, určitě ne, ale možná už druhý semestr se můžete o ní povídat, ale zase vám nezdůrazně, že to je pseudoskalár. Může to být třeba tok magnetického pole. Takováhle veličina, když budeme sčítat, budeme mít nějakou plochu, tu plochu rozdělíme na bambiliony a bambilion, nekonečně mnoho, nekonečně malinkých čtverečků. A v každém čtverečku se budu ptát, jak je veliké B, jak je veliké magnetické pole. Třeba v každém čtverečku bude jiné magnetické pole, bude záviset na poloze. No a když tohle magnetické pole takhle budu vysčítávat přes všechny čtverečky, tak dostanu něco, čemu se říká tok magnetického pole, krstu plochu nějakou. A tahle ta veličina je skalární. Ale když provedete inverzi souřadnic, tak tahle ta skalární veličina zamění znaménko. To jenom pro vás čourali, kdybyste někdo z vás nevěřil, že může existovat nějaká skalární veličina, která mění znaménko. Nebudu to chtít uzkoušet, jenom tak, abyste věděli jako příklad. Nebo helicita, ale to už ani nebudete v druhém semestru potřebovat. To je zase veličina to, jak se moc ne točí vektorový pole, ale jak je šroubovicový vektorový pole. Jo? Tak helicita je taky takovýhle pseudoskalár. Ano, pseudoskalár. Jo, řekl jsem to dobře. Takže máme takovéhle veličiny. Důležité, abyste si zapamatovali nejen u skalárů, ale u těch vektorů, co si řekneme za chvilku, že ne vždycky neznamená, že když máme nějakou veličinu, která je daná číslem, tak že je to skalár. Jo? Když budeme mít nějakou trojici hodnot veličin, uspořádanou trojici, ne vždycky je to vektor. Zase podle toho, jak se tyhle ty veličiny transformují, pak řekneme, jestli to je nebo není skalár, jestli to je nebo není vektor. Takže další bude dvojka, zase A a B, budou vektory. Dvojku. Takže dvojka bude v kolečku a zase bude nějaká taková podkapitolka 2a a to budou vektory. Nebo vektory pravé. Vektory se řekne pravý vektor, jak se myslí vektor, jo? Ale pozor na to, teda myslíme většinou takhle. Tyhle ty. Příklad toho je polohový vektor, rychlost, zrychlení, síla, elektrické pole, to už je dál. A tohle to všechno jsou veličiny, které při transformacích třeba RI je nějaké alfa je, R je. Takže když takhle transformuju, tohle je nějaký transformační předpis mezi nečárkovaným a čárkovaným vektorem a při inverzi souřadnic změní znaménko. Takže vektory pravé mění znaménko. Tak
tak to asi je vidět, jo, i když si také nakreslíme nějaký XYZ a tady máme nějakou polohu R, tak když zaměním Z za minus Z, Y za minus Y a X za minus X, tak R se změní na minus R s čárkou, jo, opačný hodnoty, takže tohle to je, ano. To se děje při jakékoliv transformaci, inverzi. Při inverzi, to je důležité. Při rotaci se nezmění znamínko, no, to je pořád, podle toho, kam míří, tak jako můžu ho otočit tak, aby se změnilo znamínko, že jo, to je speciální případ, ale při inverzi se změní znamínko. A 2b, vektory nepravé, nebo axiální také, tak ty při téhleté inverzi souřadnic, při téhleté transformaci znamenko nemění. S těma se setkáme už tenhle semestr, budou to třeba momenty nějaké, momenty hybnosti L, moment hybnosti L, bude definovaný jako rameno krát hybnost. No. Hybnost taky jsem mohl tady napsat. Vektor pravý. Takže oba změní znaménko, to znamená, že tenhle ten výsledek znaménko nezmění. Když budu mít třeba moment síly, rameno krát síla, zase příklad nějakého nepravého vektoru, axiálního vektoru. Budeme zavádět vektor polohy při rotaci, takže vektor úhlu otočení, jeho změna bude úhlová rychlost. Změna úhlové rychlosti bude úhlové zrychlení. Všechno tohle to jsou vektory nepravé, vektory axiální, které znamenko při inverzi souřadnic nemění. Tady bychom jako hned si mohli všimnout, že jako ty produkty těch vektorových součinů, že jo, jsou vektory nepraví, proč zrovna takhle? No, všimněme si, že vlastně ten vektorový součin je takový právě divnej, co se týče vektorovitosti. Jo. Nakonec nám tady vyšel, že to vlastně nejsou vektory, že to jsou nějaký nepraví vektory. No proč? No, když máme součin dvou, vektorový součin dvou vektorů, C, I, ta složka, tak to je epsilon I, J, K, když to takhle tak napíšeme, že to je teda A krát B, I ta složka, tak to je epsilon I, J, K, A, J, B, K. To epsilon to je antisymetrický tenzor, který jsme si zavedli v pátek, tak se již tak podívejte na záznam. Epsilon 1, 2, 3, teda je epsilon definovaný tak, že epsilon 1, 2, 3 je 1 a při záměně jakýchkoliv dvou sousedních indexů se změní znamenko, takže epsilon I, J, K se rovná minus I, K je se rovná minus epsilon, co třeba je i k. Tak, myslím, že jsem na nic nezapomněl. A takhle už je definovaný vlastně každá hodnota tohohle z toho antisymetrického tenzoru. A já vlastně můžu napsat, že to je A je BK minus A, K, B, J, což je nějaká hodnota C, I, pardon, J, K, J, K, J, K. No a jak to spolu souvisí nějak, jo, s těma vektorama? No, koukněme si, jak se chová antisymetrická matice. Antisymetrickou matici jsme si tady zavedli před týdnem. A můžeme to popsat i se symetrickou. Kolik nezávislých prvků má symetrická matice? To znamená, kolik maximálně nezávislých hodnot můžu vecpat do symetrické matice 3x3? Symetrická matice je taková matice, kde při záměně dvou
indexů se nic nezmění. To znamená, když tady budu mít takovouhle matici S1.1, S1.2, S1.3, můžu tady napsat libovolné číslo? Nemůžu, protože tohle to musí být stejný jako tohle. S2.1 musí být stejný jako S1.2. Takže tady bude S1.2, tady už můžu napsat cokoliv, tady taky S2.3, ale sem už nemůžu napsat cokoliv, to musí být stejný jako S1.3. Takže tady bude S1.3, tady bude S2.3 a tady bude S3.3. Takže počet nezávislých prvků je u symetrické matice ve třech rozměrech 6. Kdyby ta matice byla antisymetrická, kolik může mít nezávislých prvků? Ne. Kolik? Já jsem slyšel nějaký číslo, ale nevím, jestli jsem slyšel dobře. Takže máme antisymetrickou matici AIE. Můžu tady napsat jakýkoliv číslo? Co je antisymetrická? Taková, že změní znaménko, když prohodím indexy. Můžu tady napsat jakýkoliv číslo? Ta musí být nula, jasně, protože tohleto číslo se musí rovnat minus sama sobě, když prohodím indexy. Takže A1.1 se musí rovnat minus A1.1. To není možný splnit jinak, než že tady bude nula. Tady bude A1.2, tady bude A1.3. Tady bude co? No tady už bude minus A1.2 a tady bude zase nula, protože A2.2 musí být stejný jako A-2.2. No minus A2.2, takhle. A tady bude A2.3. No a tady už to všechno bude stejný. Minus A1.3, minus A2.3 a tady zase bude nula. Takže počet nezávislých prvků antisymetrické matice 3x3. Já jsem to tam slyšel, to někdo říkal. Jsou tři, jo? Což je stejný počet jako složek prvku, vektoru, pardon, prvku. Je stejný počet prvků nezávislých jako složek vektoru ve třech rozměrech. Proto vlastně my můžeme takhle na první pohled zaměnit vektorový součin s vektorem. Ale vektorový součin je v podstatě antisymetrická matice. Vidíte, že AC je K se rovná minus C je. Je to taková dualita, duální zobrazení. To, s tím se setkáte častokrát, že vlastně můžeme tu samou věc popsat jednak jako vektor a jednak jako něco jiného. Třeba v tomhle případě třeba jako antisymetrickou matici. Takže ty nepravý momenty, nepravý vektory jsou v podstatě tenzory. Matice. Co to je tenzor, to si řekneme hned teď. Tak, tenzory. Tenzory to jsou v podstatě maticové veličiny, ale zase ne libovolné, takové, které se můžou transformovat pomocí nějakých pravidel. A je BK minus AKB je, jenom jsem prohodil ty sousední indexy. To je vidět ta antisymetričnost toho zavedení. C je K v podstatě můžu napsat jako, že to je složky nějakých vektorů CI. Tenzory můžou být, když mají dva indexy, tak to jsou tenzory druhého řádu. Co třeba alfa i je, tenzor druhého řádu má dva indexy, tenzor třetího řádu tři indexy, tenzor ntého řádu n indexů a důležité je teda, aby se transformovaly podobně jako analogicky jako ty vektory, to znamená, jo, měl jsem to dobře, a alfa i je, s čárkou bude nějaké a i, k a je l, alfa KL. Není to maticové násobení, kdo ho zná. Je to vlastně transformace zase každé. Jenom srovnejte s tím, co jsme tady psali před chvilkou. Měli jsme nějaký vektor, VI bylo nějaká alfa IE, V
je, tak tady vlastně mám další index, tak další index transformu analogicky jako ty vektory. Až budete mít té matematice, tak pak si řeknete, že to jsou nějaké Jacobiho matice, ale vůbec vás tím teďka nechci nějak trápit. Jo? Teďka prostě si řekneme, že se to transformuje analogicky jako ty vektory. Každý text těch indexů. A příklady tenzorů druhého řádu, tak to je třeba moment, tenzor momentu setrvačnosti, který budeme mít tenhle ten semestr, takže s tím si užijeme spoustu legrace ještě, anebo možná znáte ze střední školy permitivitu, permeabilitu, to jsou taky, můžou být, můžeme je popsat jako tenzorovité veličiny. Kdo to neznáte, jenom ono, to není tak složitý to říct. Kdybychom tady měli nějaké elektrické pole, které popíšu elektrickou intenzitou, tak to pole vlastně je to ve vaku. A teďka do toho strčím nějaký objekt, který není vodivý a je plný nějakých činek, který mají každý koneček jiný náboj. Jo. A tím, že to vložím do tohohle z toho pole, tak ty činky se nějak zorientujou. Nakonec to bude vypadat takhle všude. To znamená, že oni zareagují na to vnější pole, ale zároveň to pole uvnitř toho tělesa nějak změní. A to pole uvnitř tělesa pak budeme říkat, že je elektrická indukce. A vztah mezi tou elektrickou indukcí a elektrickou intenzitou nám dává právě veličina, která říkáme permitivita. Permitivita prostředí. No ale kdyby to bylo jenom číslo, tak vlastně nám řekne jenom, kolikrát tohleto pole je delší nebo kratší nebo větší, jo? Ale pořád ve směru kratší nebo větší nebo slabší než to původní elektrické. Ale protože máme nějaké materiály, které se chovají v různých směrech různě, tak to vnitřní pole může mířit taky někam jinam než to vnější pole. A to popíšem právě takovouhle maticovou veličinou. Podobně analogicky, jako jsme tady před chvilkou měli rotaci, tak vlastně nám může otočit tím vektorem a tohle to ještě může změnit velikost. Takže když by tady byla nějaká takováhle tenzorová veličina druhého řádu maticová, tak vlastně může nám říct, že i to vnitřní pole indukované pak může mířit jiným směrem. Jo? Takže takhle si můžeme představit nějaké tenzorové veličiny. A k tomu tenzoru momentu setrvačnosti se vrátíme, až bude čas. No a když jsou teda tenzory druhého řádu, pak máme třeba tenzor epsilon IJK, to je ten antisymetrický tenzor, tenzor třetího řádu, tenzor nth řádu, tak pak můžeme říct, že existují tenzory prvního řádu. Tenzor prvního řádu, to je vektor. A tenzor nultého řádu, to je skalár. Jo, takže to označení tenzor, to je takové obecné pro všechny objekty takovýhleho chování. Tak. Na nic jsem nezapomněl, výborně, a můžeme pokračovat dál. Ale ne, taky ne, takhle. No, v té anketě, co jsem si pročítal, občas vaši kolegové starší, se jim nelíbilo, že zapomínám na nadpisy, tak já teda napíšu nějaký pořádný nadpis. A konečně se budeme věnovat tomu, proč jsme se tady sešli. Ale ze začátku to bude takové škatulkování, jenom než se dostane k nějakým zajímavějším věcím, ale musíme si tím projít. Mechaniku z historických důvodů, teda z historických, no,
z historie, jak vznikala, můžeme dělit na takové tři velké skupiny. Je to statika, taky hydrostatika to je vlastně nauka o rovnováze jak pevných látek, tak i tekutin. Větší nebo jakou důležitou skupinou je kinematika. Kinematika a dynamika. Kinematika to je nauka o pohybech. A dynamika je nauka o tom, jak se tělesa pohybují při jako důsledek nějakých vnějších sil. Ta kinematika vůbec v té kinematice žádný pojem síly nevystupuje, žádné silové působení. To je nauka o tom vlastně, jak vypadají které křivky, jak vypadají nějaké trajektorie, jak se jim říká. Tím se budeme věnovat zítra a příští týden a už příští týden přejdeme na tu dynamiku, která je taková zajímavější. Vlastně nauka o tom, jak se těleso budou pohybovat ve vlivem nějakých vnějších sil. Takže budeme postupovat takhle a možná ještě stihneme ke konci semestru nějakou tu statiku, hydrostatiku a pružnost, pevnost těles. A při tom výkladu budeme používat různé modely, takže takové nejdůležitější modely, se kterými se setkáme, je hmotný bod, základní hmotný bod. To je takový bod. To byl pan profesor Brdečka, ten napsal krásnou učebnici teoretické mechaniky a za bolševika to byla taková povinná družba mezi jednotlivými skupinami obyvatelstva, pracující inteligencí, rolnictvem a dělnictvem. A byly jako povinný přednášky, že zemědělci přijeli do Prahy autobusem a museli vyslechnout povídání o teoretické mechanice, třeba například Praha. Že? A nikoho to nebavilo, protože oni si sem přijeli nakoupit ty, co to přednášeli, to věděli, že jo, takže proč by jim jako zase měli to. A tenkrát měl povídat právě Brdička o teoretické mechanice nějakým právě lidem, co sem přijeli se podívat na Prahu. A nechtěl, ale byl jako zarputilý, nemohl toho nechat, jo. A přišel na městskou knihovnu, kde se to tenkrát odehrávalo, a zjistil, že tam není tabule, tak říká, nebudu přednášet, tady není tabule, já nemůžu přednášet. Říká, ne, pane profesore, počkejte, vám přineseme tabule. Tak on tam tak jako stál, že 20 minut tam přecházel, že teda čekal jako na tabule. Pak přinesli tabuli a není tady křídla, nebudu přednášet, že? Tak zase pak někde sehne nějakou křídu. A on teda vzal tu křídu a říkal, že teda jeho oborem krásným je teda ta teoretická mechanika, která právě povídá o tom, jak se tělesa pohybují v rámci různých silových polí. A takový ten nejdůležitější pojem je hmotný bod. Vidíte tady tu tečku, tak ten hmotný bod je ještě menší. A to bylo jedinkrát, kdy použil tu tabuli. Pak už zase povídal jenom takhle z hlavy a odbil si to a pak teda všichni šli nakupovat a on šel domů. Takže hmotný bod je teda, spíš by se to mělo jmenovat, jako je bodový náboj, tak by se to spíš mělo jmenovat asi bodová hmotnost, ale tohle to se zažilo, takže už to asi nikdo nevyvrátí. Je to tedy nějaký objekt, který nemá žádný rozměr, ale má svoji vlastní hmotnost, nemá žádnou strukturu, pouze hmotnost. A počet stupňů volnosti, to znamená počet nezávislých parametrů, kterými polohu toho hmotného bodu, takže počet stupňů volnosti, kterými můžeme popsat polohu hmotného bodu, je ve třech rozměrech kolik. No tak jeden parametr je ve směru x, jeden parametr ve směru y, jeden parametr ve směru z. Všimněte si, taky to může být jeden parametr ve směru r,
jeden parametr v úhlu φ a jeden parametr v úhlu theta, nebo v cylindrických souřadnicích, nebo nějakých jiných, ale jsou tři. No, vždycky musí být tři ve třech rozměrech, teda myslím. Další takový model, který budeme používat v semestru, je soustava hmotných bodů, nezávislých soustava hmotných bodů N. Soustava N hmotných bodů. Tak, jak to máme hezky napsané. N hmotných bodů. No tak ta má počet nezávislých parametrů 3N. Že? Každý z těch bodů má 3 stupně volnosti. Počet nezávislých parametrů popsání polohy. A další je, co budeme používat, je tuhé těleso. Absolutně tuhé těleso. Absolutně tuhé těleso. Absolutně tuhé těleso, to je právě zase takový konstrukt, že, se kterým začneme a pak si řekneme, že neexistuje, protože tuhé těleso je takové těleso, kde je libovolná vzdálenost mezi libovolnými dvěma body, nebo spíš takhle, každá vzdálenost mezi libovolnými dvěma body je stálá a neměnná. To znamená, kdybych tady měl nějakou takovou tyčku a strčil do ní z téhle strany, tak vlastně tenhle ten konec okamžitě odskočí, aby tahle ta vzdálenost byla pořád stejná. A to odporuje konečné rychlosti šíření informace. Takže tuhé těleso neexistuje, ale je to takový hezký konstrukt, jak s ním počítat a pro naše potřeby bohatě bude stačit. Kolik může mít stupňů volnosti na popsání polohy tuhého tělesa? Tuhé těleso už má nějaký tvar, že jo? Takže tam nejde o to jenom, kde je, ale i jak je povotočený. Takže vlastně to jsou tři stupně volnosti v poloze, při translaci a 3 stupně volnosti při rotaci, to znamená 6 stupňů volnosti. A další taková kapitolka už je kontinuum. Pořád je tak, jako patří do těch modelů, jo, kontinuum. Kontinuum. Tak, to má nekonečně stupňů volnosti. To je spojité prostředí, kde neuvažujeme nějakou blížší strukturu a má nekonečně stupňů volnosti. Do téhle toho kontinua patří třeba pružné těleso. Těleso. Nebo to můžou být kapaliny, to znamená tekutiny, plyny. A nebo pole. Nemyslím ten zoraný lán teďka, co jsou na venkově, ale myslím tím třeba gravitační pole nebo elektromagnetické pole. Nějakou veličinu, která nemá třeba má nulovou klidovou hmotnost, ale může šířit hybnost, může šířit energii. Takže tohle to všechno patří do nějakého kontinua. Tím se možná tady těm kapalinám a trošku pružným tělesem se bude věnovat. Poli určitě se nebudeme v mechanice věnovat, až budete mít, pokud budete mít ve vyšších semestrech, tak třeba kvantový teorii pole. Ale teorie elektromagnetického pole, takže v TEFku už taky teoretická fyzika, tam bude taky něco takového. Tak a teďka. Fyzikální veličina, to je takový důležitý pojem, se kterým se budeme setkávat. Jsem na nic nezapomněl. Tak, fyzikální veličina. Tak, fyzikální veličina je vlastnost objektu, mám popisuje vlastnosti objektu,
který je charakterizován jak kvantitativně, i kvalitativně. To zní hrozně takhle, že jo, nějaká vlastnost objektu, která charakterizuje kvantitativně a kvalitativně. No, to, co chci, abyste si zapamatovali, že fyzikální veličina je daná číslem a rozměrem. Takže velikostí a jednotkou. Takže třeba, když máme hmotnost danou 123 kg, tak takhle značíme to kvantitativní, to znamená, kolik toho je, počet. Tak takovouhle závorkou značíme rozměr jednotka. Jednotka nebo rozměr. To je důležitý, abyste věděli. Jo? Každá fyzikální veličina musí mít jednotku, jinak počet, teda kolik toho je, tak jednotku. Taky se to dá s výhodou použít, když budete něco počítat, budete počítat nějakou rychlost a na jedné straně budete mít rychlost se rovná, na druhé straně budete mít třeba kilogram krát něco, no, tak to už budete vědět, že to máte špatně, jo? Protože tam jste někde udělali chybu. Na druhou stranu, kdybyste tam měli opravdu metr za sekundu, tak jako je to možný, že to máte dobře, ale ještě to není jistý, že to máte dobře. Tak ono, jako to. Ale když prostě se na jedné straně rozměr liší na levé straně rovnice od pravé strany rovnice, tak to máte určitě někde nějakou chybu. Je to užitečný se na to takhle občas podívat. Když si nejste jistý, jestli jste postupovali dobře. A jednotky, ty rozměry, že jo? Ty jsi nějak vyvíjeli od palce, pídě, sáhy, až pak se lidi domluvili, že, no asi někdy ještě nedomluvili, někde má jardy pořád, že jo? Ale už velká část světa používá jednotky SI. Systém inerciální systém jednotek a tam vlastně délku měříme pomocí metrů, takže délka je, takhle to budeme psát v pořádku, je metr čas sekunda hmotnost kilogram. Tohle to už je z konce 18. století a z 19. století se tohle to zavedlo a teprve s potřebou dalších měření, tak se zavedly další jednotky, jako byl proud, jednotka je ampér, pak teplota, jednotka byl Kelvin, nebo je Kelvin. Co nám chybí ještě? Látkové množství. Jednotka je mol. Co ještě nemáme? Svítivost. Jak ona se značí? I nějaký? I, že jo? I. Ale to už máme tamhle proud. Tak jak napíšu svítivost, je to jedno. Jednotka je kandela, svíčka. No, problém byl tak taky zase, jo, tak jsme si řekli, dobře, no tak jako metr bude tak, jak dosáhneme, že jo, sekunda to bude tak, jako že řekneme 21. No, ale potřebujeme to definovat trošku přesněji, jo. No a takže ten metr, ten se zavedl jako, myslím, 1/10 miliontina zemského kvadrantu, protože to myslím ve Francii, tak se většinou měřil přes Francii, ale ona právě takový problém, že země není jako úplně kulatá,
Takže když je takhle rovník, tak tenhle ten kvadrant měří jinak než tenhle ten kvadrant. Jo? Takže ona jako ta definice není tak úplně v pořádku. Pak se musela vymyslet nějaká jiná definice. Pak se teda ten metr někde uříznul, schoval se do muzea a říkal, tak jestli chcete metr, přijďte si s provázkem, odměřte si to a tohle to bude metr. Jo. Ale přeci ještě bylo ještě dál potřeba, jo, tak pak se teda řeklo, že to je nějaký násobek rychlosti světla. Jo. Jak dlouho, jak daleko letí světlo ve vaku, tak to už je taková trošku lepší. No ale co to je sekunda? Jo. No tak sekunda, taky to bylo jako 1,20, no tak dobře, že jo, to není ono. Tak prapůvodně to byla nějaká část středního dne, den měl 24 hodin, hodina měla 3600 minut, 60 minut, 64, takže jedna sekunda byla 1/24×3600 slunečního dne. No ale pak se taky při přesňování měření zjistilo, že ta země koule se tak jako trošku houpe podle toho, kam teče ta voda na ní a vzduch a tak. A že to taky není pořád stejný. Zkoušelo se, že by hodiny byly nějaký astronomický, to znamená přepočítat to na oběh planet okolo Slunce. A to taky není pořád všude stejný. Jak jsme si třeba říkali, Merkur, ten se mění, jo, jak otáčí se okolo Slunce. Takže to není úplně přesný. Pak se tedy řeklo, že to bude nějaká frekvence, nějaký násobek frekvence nějakého záření přesně daného. Jo. Já tohle to právě nechci vás zkoušet, protože třeba u toho času, nebo jo, jak za chvilku řekneme, frekvence, jo, čeho, nějakého záření, jakého záření. Je to záření elektromagnetické, které se vyzáří při přeskoku elektronu mezi dvěma hyperjemnýma hladinama cézia, myslím 137. No co to je hyperjemná hladina? No tak to už nevíme, tak jako proč byste se tohle měli učit naspaměť, když to je hyperjemná hladina, se dozvíte nejdříve ve třetím ročníku. Že? Takže proto já to nechci povídat. Ta hyperjemná hladina, ta jemná hladina, to je vlastně rozštěpení, tedy jako rozštěpení spektrální čáry, který vznikne interakcí mezi spinem elektronu a jeho vlastním momentem hybnosti, kterým vzniká tím, že jakoby obíhal okolo jádra atomu. A ta hyperjemná struktura je zase další rozštěpení, nějaký spektrální čáry, která vznikne právě interakcí mezi spinem elektronů a spinem přímo toho jádra atomu. Ale proč byste si tohle měli pamatovat, když jako si to akorát naučíte naspamět? Takže nechci to po vás, jenom bych chtěl, abyste si tak jako zhruba pamatovali, co tak jako je a to, co řeknu teďka vlastně, proč je to neúnosný. Neúnosný třeba už je ten kilogram, protože ten byl nějak jako zhruba, co to je kilogram, no, tak aby jsme to tak unesli, že jo, no, ale to taky není tak jako hezká definice, tak se řekne, že to je třeba decimetr krychlový vody za nějaký teploty, za nějakého tlaku, no a tak jako úplně přesně to není, tak co by to mohlo být, tak řekneme, tak dobře, bude to tohle to závaží. No ale závaží, to je přece jako, to není definice, dáme si s někým, budu povídat na druhém konci galaxie a řeknu, co to je kilogram, no tak jako jak váží vaše planeta, no 6×10^24 kilogram a kilogram, no to je tady to závaží, jo, to vlastně není správná definice. Navíc to je tak jako, že to bylo pod nějakým poklopem a že tam přišel nějaký pohůnek, který by to měl občas vyleštit, tak vlastně tím občas setřel teda nějaký molekuly z toho povrchu. To znamená, že tím, že setřel těch pár molekul, tak vlastně země náhle stěžkla, protože to závaží bylo lehčí, že jo, to je tak jako těžko podle tohohle z toho nějak jako vážit. Teda, no. Další ta definice ampér, no to už je úplně jako, to je ukázka špatný definice. Pamatujete si trošku, jak to je? A jeden ampér, to je proud, který způsobí sílu mezi dvěma nekonečně dlouhými, přímými, nekonečně tenkými vodiči, vzdálených jeden metr, tak aby ta síla byla, já nevím, 4π/-7 newtonu nebo něco takového. No, o to nejde, jako že si to nedá pamatovat. Pamatovat by se to nějak dalo, kdyby to mělo význam, jo. Ale co to je nekonečně dlouhý vodič? Viděl někdy někdo nekonečně dlouhý přímý vodič? No neviděl, že jo, to vystupuje v definici tady úplně základních jednotek. Nekonečně tenký vodič, no jak by jsme. Nakonec síla, tak to je veličina, kterou, kde vystupuje hmotnost krát zrychlení. Hmotnost? No tak tady už pak jako
ta už, je, už ta sama hmotnost je blbě definovaná. Že jo, to je, tam prostě někdo stírá to. Že jo, to je, no a to, že jak definovat zrychlení, to jsme si už řekli jako na tom většinou, na tom prvním úvodním kurzu, k tomu se vrátíme tedy, až budeme opravdu sílu zavádět, takže to teďka nechci povídat znova, ale i jako samotný tady ty souřadnice, jako bez pojmu síly, inerciální soustavy se těžko dají, takže tohle ten proud, no to je prostě něco úplně strašného. Prostě, že jo. Kelvin, to je nějaký zlomek, jo, 1/273,15 vzdálenosti na termodynamické stupnici od absolutní nuly k teplotě trojného bodu vody, myslím. A tam taky, jako kdo viděl, absolutní nulu. No. Mol to je množství jedinců, jeden mol, je množství jedinců, který je stejný jako 12 tisíc na kilogramu, to znamená 12 gramů, jako je v 12 gramech uhlíku C12, izotopu uhlíku C12. No, to je jako definice, tak jako vypadá to hezky, ale kdo to kdy spočítal? Že jo, to je, kolik toho je? No, tak nějaká Avogadrova konstanta přece ne, tak ta Avogadrova konstanta to bude 6,023×10³, nějaký číslo. Je to teda celý číslo, že jo, protože to je počet těch jedinců. No, definujeme tím nějakou základní veličinu, že jo. Tak řekneme, tak jako jasně, tak je to tolik. No, kolik to teda je? Je to teda sudý číslo nebo lichý číslo? Jo, tak jako to musíme měli vědět teda, jo, jestli to je sudý nebo lichý číslo, když tím nechce. No, nevíme, že jo, to je to. Svítivost, tak to je. Ale jako, ne, svítivost je taková veličina, kterou důležitá, když prodáváme žárovky, že jo, aby jsme srovnávali prostě s nějakou svíčkou. Svíčka prostě taky nemáme standardní, tak to musíme říct, jaký to je množství energie, který prochází za jednotku času nějakým úhlem prostorovým. Ale ta elektromagnetické záření musí mít zase danou frekvenci, takže jo, taky to je takový konstrukt. Ale ten zůstal stejný. To, co se změnilo, je, že opravdu teďka od příštího roku, od 2018, měla platit, ona už se zavádí, už se zavedla, ale od příštího roku by opravdu měla platit nějaká jednotka SI, která by měla už opravdu mít hlavu a patu, ale je založena úplně na něčem jiným. A to tak, že my tady jsme zaváděli nějaké délky, sekundy, hmotnosti a v závislosti toho, jak jsme řekli, že to metr je dlouhé a sekunda, jak je dlouhá, kilogram, jak je těžký, tak jsme počítali nějaké jednotky. Třeba rychlost světla, nebo Planckovou konstantu, nebo Boltzmannovu konstantu v termodynamice. Teďka se na to právě jde úplně naopak. My zavedeme nějaké konstanty, které budou dané. Řekneme frekvence toho záření, kterým budeme definovat sekundu, tak frekvence je 1/1 část. Jo. Tak frekvence bude daná, přímo řekneme, že to záření, které vyzařuje ten elektromagnetická vlna při přechodu mezi těma dvěma hyperjemnýma hladinama toho cézia 137, bude nějak daná. Takže tohle, co to řekneme, takhle bude hotová. A nebudeme. Takhle přesně bude. Jo. Takže z toho, když známe frekvenci, takhle zadefinujeme sekundu. Teďka řekneme, nebudeme měřit rychlost světla, ale řekneme, rychlost světla je takhle veliká. No, rychlost světla nebude to nějaký plus, minus, prostě bude přesně takhle veliká, ale protože rychlost světla je metr lomeno sekunda, sekundu už známe, tak z toho spočítáme, nebo můžeme zdefinovat, dadefinovat délku. Dále, co budete měřit na praktikách, bude Planckova konstanta. A Planckova konstanta, ta vystupuje v energii. E je H krát omega, nebo H krát ní, to je ta frekvence. A to znamená, že rozměr toho H je kolik? Kilogram krát metr na druhou krát sekunda na minus první, jestli se nepletu. Kilogram krát metr na druhou krát sekunda na minus první. No a my už máme sekundu zavedenou, metr máme zavedený, takže změřením Planckovy konstanty a tím, že řeknu, jak je veliká, takže tu zase nějak musím říct, jak je veliká, tak
už můžu změřit a říct, jak je velký kilogram. A takhle budu postupovat dál, řeknu, jak je veliký elektrický náboj, jak je veliká Boltzmannova konstanta, jak je veliká Avogadrova konstanta. Jo? To vlastně, v čem je ten problém, třeba ta Avogadrova konstanta, že jo, tady se mi někde napsal, tak dneska je to teda 6,023, jestli si dobře pamatuju, a teďka tady také napíšu x krát 10 na 23. A to, co bude tady, tak to bude právě domluvený v tom roce 2018. A tyhle ty konstanty taky, tohle to už je myslím přesně, ale Planckova elektrický náboj a Boltzmannova konstanta vždycky mají tady na posledním nějakým platným místě nějaký ještě x. Na tom se teprve domluvíme, jak to ještě upřesnil teďka od toho vzniku, myslím, 2015, to asi před dvěma lety, jestli si dobře pamatuju, pořád si nejsem jistý, tak jako těma letopočná. Ale tím, že od příštího roku už by opravdu jsme měli mít novou definici těchto fyzikálních veličin, která opravdu už je jednak sdělitelná někomu a jednak opravdu přesně zadefinovaná, tak to už jako je takový pozitivum, na to jsme dlouho, dlouho čekali. Tak. A skočíme na kinematiku. Kinematika, jak jsem říkal, to je nauka o pohybech mechanice, ale vůbec, vůbec nás nezajímá, jak ten pohyb je zapříčiněný, čím je zapříčiněný. Vůbec žádnou silou, žádný šťouchání se nezabývám, jenom se ptám, jak se to těleso pohybuje, popisuju to a o tom je kinematika. Kinematika, nauka o pohybech. Zase to bude taková trošku nudná část, protože budeme spíš klasifikovat, co to je přímočarý, co to je přímočarý, zrychlení rovnoměrně. Ale než se k tomu dostaneme, tak si musíme vůbec ten pohyb nějak popsat. Pohyb budeme popisovat pomocí nějakého vektoru, polohového vektoru, radius vektoru R. Obecně bude závislý na poloze, jinak by se to nepohybovalo. A jenom taková poznámka, ten čas v prvním semestru tady v mechanice, v klasické mechanice, bude vystupovat jako parametr. Vůbec ho neuvažuji jako jednu ze souřadnic, jak jsme se zmiňovali třeba v tom fyzikálním, v tom úvodním kurzu, v tom úvodním týdnu. A o tom čase jako jedné ze souřadnicí se vlastně začíná povídat až ve speciální relativitě a později. Takže my v klasické mechanice čas budeme mít jako absolutní, který bude v každý inerciální soustavě stejný, ať už se pohybuje jakoukoliv rychlostí, a bude to jeden z parametrů, nebo jediný parametr častokrát toho pohybu. Tohle to teda znamená uspořádanou trojici čísel XT, YT a ZT. Takže poloha je vektorová veličina. Je to tedy poloha v prostoru. Jednotkou je metr. X metrů, Y metrů, Z metrů v SI jednotkách. Tam jinak platí stejné věci, které znáte z pythagorejské geometrie, takže vzdálenost je nějaké, takže R třeba vzdálenost bez šipky. Já jsem lajdák, já občas někdy zapomenu šipku napsat, tak jsem ji nezapomněl, tak jsem ji tam opravdu úmyslně nenapsal. Je tedy velikost toho R a je to vlastně X na druhou plus Y na druhou plus Z na druhou pod odmocninou. Jo, takže velikost vektoru je absolutní hodnota častokrát vektoru. A liší se to jenom tou šipečkou. Pozor na to. A já se budu snažit, když to bude důležitý, tak si dávat pozor. Ale jinak
Většinou budeme vidět z kontextu, co je vektorová a co není vektorová veličina. Když mě u energie u zkoušky napíšete šipku nad tím jako vektorová veličina, já se vás zeptám, odkud ta energie míří a vy se začnete pokoušet mě to vysvětlit, tak vás pošlu domů. Jo? Ale u polohy, tak to je jasný, někdy to může teda být omyl, čo? Že to je někdy vzdálenost a někdy to je délka toho vektoru. Tak, změna té polohy je rychlost. Značíme ji většinou V. Může taky být závislá na čase. Tohle ty tři čárky znamená, že to definujeme takto jako derivaci polohového vektoru podle času. To znamená, je to R s tečkou. Časová derivace, bude časovou derivaci budeme značit tečkou. A je to tedy zase uspořádaná trojice. Dx podle dt, dy podle dt, dz podle dt. Což je, nemusíte si psát, komu je to jasný, to je jenom tak pro jistotu. Xt s tečkou, yt s tečkou, zt s tečkou. A jednotka té rychlosti, já tady to píšu teďka jako uspořádanou trojici, ale teďka to napíšu jako veličinu, je v SI metr krát sekunda na minus první, což je metr lomeno sekunda. Takže takhle je veliká ta rychlost. A ještě se stihneme podívat, jak ta rychlost vypadá. No tak to jsem se snažil špotnout tabuli. Mějme tady nějakou. Ale nemusí tam být x, y vůbec. Nějakou trajektorii. A tady bude polohový vektor R. Tady bude polohový vektor R v čase t plus delta t. Tohle to bude delta R. A tady tenhle ten oblouček bude nějaké delta S. Jo? Takže ten delta S bude po té trajektorii. Delta R to je spojnice mezi koncem šipečky R a koncem šipečky RT plus delta T, takže tady by mělo být nějaké T ještě. No vidíte, že pro delta T jde k nule, pak platí, že delta R můžeme psát jakože DR a to se blíží k tomu DS. No, takže ten oblouček, který jsem teda namaloval trošku nepřehledně, takhle by to bylo hezky namalovaný. Tohle je teda RT, tohle to bude RT plus delta T, tohle to bude delta R a tohle to bude delta S. No, takže delta RT je rozdíl těch vektorů, delta S je délka obloučku. Ale když s tím delta R jdu nule, tak pak se stírá rozdíl mezi obloučkem samotným a tím rozdílem vektoru. Tak. Když mám tady tu definici V je dr podle dt, tak já to můžu, pozor, jsou to teda tři složky, že jo, tak já to můžu rozložit tak, že to vynásobím ještě číslem dr bez šipky podle dt. Teďka jsem si dával pozor, tam, kde nejsou šipky, nemají být. Tam, kde jsou, mají být. Takže pozor na to, kde šipky jsou, kde ne. Co je tohleto? Dr podle dt, to je v podstatě totéž, co ds podle dt. No a to je velikost té rychlosti, to je změna dráhy v čase. No ale co je tohleto dr lomeno dr, dr podle dr, dr s šipkou?
Prosím? Změna směru, jasně. Změna směru v tom určitě bude hrát roli. A jak bude veliká? Když máme vektor A lomeno vektorem A, jak je tohle to veliký? 1, jasně. To znamená, že tohle to bude někam mířit ve směru dr a velikost toho bude 1. Tak já si tohle to označím dr lomeno dr, si označím jako tau a velikost tau bude 1, bude to jednotkový vektor ve směru dr. Ve směru dr, ve směru tečny v tom bodě r. Proto se jmenuje tangenciální vektor, tangere z latiny, dotýkat se, že to jde tečný vektor k té trajektorii. Má velikost 1, vždycky má velikost 1, je tak definovaný. Ale po každý míří jinám ve směru tečny k té trajektorii. Jo. Takže rychlost má velikost změny dráhy za čas a směr tečny trajektorii. Jsme zase skončili asi o 9 minut dřív než tou druhou skupinou. Já chci vždycky skončit stejně, protože když někdo se přešupačí, tak aby zítra neslyšel totéž, tak já teda tímto skončím. Zítra bychom měli pokračovat, nebo budeme pokračovat tím, že si zavedeme zrychlení, ale je to trošku složitější to zrychlení, tak já nechci končit v půlce toho výkladu, takže proto teďka skončím přímo v tomto okamžiku a děkuju vám za pozornost a zase zítra.